Takže já u dalšího dílu ze Solmasku s Hartwigem a tentokrát máme tady pár nových lidí, pár jsem jich vyhodil, no ale dneska je nebudu potřebovat, mám třeba tady sedláka, který má dokonce 122, takže pěstuje o 106. No a minule jsme si dali minule jinou masku, protože jsme ji našli zatím za zabijákem X, ale pořád se mi to nezapsalo, takže je to trošičku, nevím proč, no ale tu masku jsem si dal. No a měli jsme omezení slotů krystalů, takže 90 teď máme, trošku jsme povystoupili, takže si tam dáme nový ty. Máme teď posílení výzbroje. Takže můžeme dát zhoršení. A ještě 30. Aha, tak. Já jsem to chtěl dát HPčka obnova. Musíme tuhle tu dát. 67. No a maskování. Tři, dva a půl. Faktor života, jo, faktor života, aha. Takže faktor života nepůjde. Takže simulace prostředí, ten by šel. To je tohle ten posílení výzbroje a zhoršení limit krystalů, takže můžeme dát tohle ten kritický anebo snížení kritického damage. OK, tyhle ty zatím bohužel nemůžeme tam dát, protože je to simulace. To samý, takže musíme zase počkat na další. No ale dneska se podíváme, pokusíme se na pantery se podívat. Nějaký jsem našel buď tady, a nebo tady. Ale tady je to blíž, takže půjdeme sem. Vzal jsem si klec, cestou si ještě najdu nějaký maso si nazbírám, takže něco zabiju a takže jdeme na cestu. Takže až tam půjdu, tak já zase se vynořím. OK, tak já jsem na místě, jsem tady poblíž té starověké ruiny. Takže ten znak dám pryč. Jen zmáčknu na to levým tlačí myší a dám X. A přede mnou jsou právě teďka pantery. No, převku tam ještě byly. Takže tady řádil ten panter, ale někam zase zdrhl. Tady jsou jen divočáci, ty asi nezajímají. Ale nemusí tu překážet, že jo, pochopitelně.
Buď hledáme pantery samotný, nebo stopy po nich aspoň. Takže vidět, že ty panteři dost mizej. Divoký pes zase další. To je jíl. To se nám tam objevilo žlutě. No já tím pádem budu dál hledat ty pantery, protože já vím, že někde tady jsou. Jedno jsem už viděl, ale hnedka zdrhla. Takže jsem na jiném místě a je tu tahle ten jaguár. A teďka jestli tu budou někde ty mláďata. Byl to dospělý samec, takže toho nehledáme, ale určitě hledáme nějakého mladýho. Tohle jsou opice. Jaguar si nás všiml. No ale... že bych tu našel nějaký stopy nebo mládě, to se nedá říct. Proskenderovaný to mám celý. Takže... tady je vidět, že mláďata nejsou. Takže já musím hledat dalšího. Jsem už tady. Takže já jdu dál. Tady jsem našel jaguára, ale bohužel taky bez mládět. Takže to je spíš asi o náhodě, takže zkusím jít sem teďka. Takže jdeme hledat dál. OK, takže já mám tady stopy. Jaguára jsem teďka na tomto místě. A tamhle je 16-kový jaguar, takže já si jdu pomaličku po těch stopách a zkusím najít další. Vidíte, stisněte, jaguary jel pryskem, takže tady běžel. Tady mám další stopy. Trot. Nevím, co to je. Tady jsou další, takže já vždycky dojdu. A takhle si je musím najít, ty hold toho jaguára. Tady už šel pomalu. Tady šel taky pomalu, takže vypadá, že se jako blížíme. Máme se další, dobrý. Takže jdeme určitě správným směrem. Teďka jestli najdeme. Jasný, takže... samice, pantera. Tohle je ten elitní. Jo, tohle je ten elitní, takže to nehledáme. Thank you.
No, našli jsme samici, takže jako, ale a velmi ostrou. Tak já se vrátím zpět, kde byly ty stopy a... Tady byly další, tak to je dobře. Dobrý, takže stopy máme. Dobrý. Kudy dál? Teďka ale. Tady byly další. No tady mizej už ty stopy. Tady jsou. Tady byly další. Tady. Opice, divočák. Tady byly stopy. Jo. No, tady už si to nějak ztrácím tady. Nemůžu je najít. Divočák. Toho taky zrovna zabiju, ať mě tady neotravuje. Jo, tady jsou stopy, dobrý. Jel tryskem, tady utíkal, ha. Dobře. Ale kudy dál? Tady je tapír, ale tady asi jdu zase špatně. Takže se musím vrátit. Ale, stopy. Takže tady zpomaloval, ha. Takže tímhle tím směrem. Jasně. Teďka tímhle tím směrem jdou. Tady už šel pomalu. Co tady? Říkají, že šel tímhle tím směrem. Vždycky ty, kam jdou ty drápy, tak tam jsou další někde s tím směrem stopy. Takže procházka.
Teď jsem je ztratil už zase. No, takhle budeme muset, ha, tady je, to je ta 39, aha. Na kterou jako trošku nemám. Zatím. Mám 35. Tak já budu hledat dál ty judi, vočáky nebo ty stopy na ty jaguáry a třeba najdeme. Tak já jsem našel konečně toho malého jaguára. Vypadá, že tady nikde není nic poblíž, takže máme klec. Je, on nám utek. Dáme tam rozdělit maso. Já si ho naběhnu. Ta samice, já kontroluji, jestli nesnědla tady ty zásoby, ne, nesnědla, dobrý. Já tam dám ještě jednu klec, když už. Je to jen o tom čekání, no.
Jinak by měly být, Jaguar je střední pas, takže to jsme dali. Dali jsme tam prémiové čerstvé maso. Tak to má velmi rád. No ale ztratili jsme to mládě teďka. Jo, je tam dobrý. Jde správným směrem tentokrát. Ne, je blbým směrem. Takže tady máme značku teďka toho Jaguara, že se vyskytuje. Tak. Samici máme. Ale co to mládě? Ať ho nevyplašíme.
Tady trošku strávím času, než... Zase. Ono mě ví neustále. Já chci mít to na dozor, ale to se nevyplací. Takže budeme čekat, dokud se nechytne do té klece, no. Čekejme. Tak bohužel Jaguara pořád nemám, protože ten malej pořád kolem té klece obcházel, půl hodiny jsem na něj tam hleděl a nechtěl stoupit do klece, tak jsem to tam nechal. A objevila se mezi tím matka tam, takže a bohužel asi sežere tu návnadu, takže musím vzít teďka více klicí. No a postavíme si něco. Zatím na železo nepůjdu, abych udělal si. Uděláme si třeba tady tyhle ten premiový. No. Takže včelín, jsou to budovy, tak si vyrobíme. Takže co potřebujeme? Dřevěný trám. Oh. Takže dřevěný trám. Máme ho nalezenýho. Dřevěný trám. Nemáme. Ale to nevadí. Takže tesařský stůl. Dřevěný trám, tesařský stůl, dvojku. OK. Takže ještě dáme dvojkovej. Tesařský stůl, dvojkovej. OK. Takže tady už je trojkovej, dvojkovej máme. Máme i na to. Tesařský stůl, jednička, dvojka. Takže asi budeme muset vyrobit oba dva. Takže jakmile budou vyrobený, tak se ozvu. OK, máme to vyrobený, takže máme tu dvojku, jedničku a tesařský stůl. Tam se mi to bohužel už nevejde, abych to dal, takže si to přistavíme tady. Proto jsem budoval tyhle ty jakoby zvýšený patro, začal jsem, takže bude to chtít nějaký odestup. Nevím jak velký, ale předpokládám, že to bude v pohodě. Takže vložíme. Jo, takže nejdříve jednička, dvojka. OK. No a vypadá to, nevypadá to moc velce. OK, skvělý. No a můžeme vyrobit ty dřevěný trámy konečně, takže... Řekněme 20 kousků. Takže... Já to zase vyrobím. OK, takže máme... ty trámy. Takže je dáme sem a můžeme vyrobit ten čelín. Jeden kousek. Takže pokud se vám líbilo tohleto video, určitě dejte like. Případně napište do komentářů, poraďte. Nebo zeptejte se. Nebo jen tak prostě. Konkrétně něco o téhleté hře. No a pokud nemáte odběr, budu za odběr rád, protože každý odběr se počítá
A YouTube to vidí. Takže u dalšího dílu se uvidíme a podíváme se na začátku na ten čelín, co s ním je, kam jsem ho dal. Takže to uvidíme v dalším díle. Zatím čus.